Tady v Dubaji má v nejširším místě 16 pruhů, takže na jednu stranu 8 pruhů, ale vidíte, jaké se tady tvoří i přesto zácpy, že je to tady naprosto běžné. Vymýšlely se tady takové různé nápady, jak pomoci tady těm zácpám, jak tomu trošku ulevit. Jednou možností tedy bylo postavení metra, které vidíme vlastně tady po naší levé straně. Teď zrovna jedno jede. Takže metro tady jezdí nad zemí. A metro tady jezdí bez řidiče. Je to nejdelší automatizovaný systém na světě. A máme tady dvě linky. Červenou, to je tady tak, podél které teď jedeme. Ta má přes 50 km a vede opravdu přes celou Dubaj. Pak máme zelenou, kratší linku, ta má kolem 20 km. První linka metra, ta červená, byla otevřena v roce 2009, ta zelená se postupně otvírala od roku 2011. Dalším takovým nápadem, který by měl ulevit té dopravě tady, tak byly takové výmysly, bych řekla, tedy které se objevují ve vládě. Jeden například byl, že jeden den v týdnu budou moct jezdit pouze poznávací značky končící na liché číslo a druhý den v týdnu pouze končící na sudé. Pak se vymyslelo, že by se stanovil jeden pruh pro bohaté, což by tedy zřejmě byli Emiráťani. Takže do toho jejich pruhu by nikdo nesměl vjet. Pak se ještě vymyslelo, že by se stanovila hranice bohatosti. Tady auto si může dovolit celkem každý, je to tady opravdu levné, koupit si auto. A benzín je tady minimální položka. Litr benzínu vás vyjde na 6 korun, takže pořád tady platí